Jaký druh netvora jsi? Kosti křup. Děcko žvik. Chroustomas. Chlemtohrd. Řezníček. Prosím tě, nejesně. Jenom proto, že jsem obr, si myslíš, že jsem lidožroutný kanibál? Od Amblin Entertainment, režiséra Stevena Spielberga, můžeš mi říkat moc hodný obr. No teda. A autora románu Karlík a továrna na čokoládu. Chytám sny. Tenhle se ti bude líbit. A jsou i škaredé sny. Jo. Zákrsku. Sofie, schovej se. Hádám, že tu máš čoklověka. Letos v létě. Bojíš se? Jo. Já ne. Bude svět obrovitější, než si dovedete představit. Já mám plán. Odvážná Sofie. Uvidíte příběh jedné holčičky. Bude to velké dobrodružství i legrace. Zažije těžké chvíle i hezké chvíle. Tak jí držte palce a sobě klobouky. Budu ti říkat Obr dobr. Obr dobr. Přichází do kin ve 2D i 3D.